to bolí nebo ne? Ne. A já toho pána ty pecky. A já taky. Všichni tři to máme na plepecky. Dobré? Jo. Jo nebo ne? Jsi hluchý nebo co? Jsi hluchý nebo co? Já nejsem hluchý. Houbej tati. Houbej tati. A na plepecky hlavně. Dobře. Tak? Ještě. Tak? Jsi hluchý? Jsi hluchý? Nebo taky? To je hodně. Tak. To už víc nejde. Stačí, že? Až se to dohoupe, tak vylezte potom, jo? Tak jo.